Kde myslíš, že v naší sluneční soustavě ještě život? To je dobrá otázka. Já si myslím, že na tý Oumuamua, ne, nebo jak se to jmenuje. Proč to rušíme? Oumuamua? To je ona. A to už letí pryč, takhle Evropa. A její chobotnice. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je... Protože samozřejmě tady dneska přišel nás podpořit mocný, nebo jako přišel. Jako, říct, jako mluví se o něm v, jo, jako on, ale asi tam to pohlaví vůbec jako neexistuje. Nehraje roli asi. OK, dobrý, tak každá nás tady přišel podpořit. Prostě já tam. Každopádně děkujeme za tuhle tu podporu a za tuhle tu pomoc. No a dneska řešíme? No dneska řešíme samozřejmě the spawn of cool, to znamená možné potomky nebo příbuzné, kteří mohou být samozřejmě rozeseti nejen po celém vesmíru, kterými letěli éterem, aspoň tak se to psalo, ale samozřejmě nějaké formy života, které se mohly vyvinout na jiných. Ani ne planetách, v našem případě spíš měsících. Protože my jsme samozřejmě se dotkli toho, že by mohlo být život v naší sluneční soustavě už xkrát. Ale... Třeba minimálně na Zemi, že jo? Minimálně na Zemi, samozřejmě nejvíce diskutuje o Marsu a nějakých bakteriích a tak dále. Případně fosílí nějakých života. Řečili jsme Venuši a její mraky. A samozřejmě jsme párkrát nakousli Europu jako měsíc Jupitera. A řešili jsme, myslím, že i Jo jako měsíc Jupitera, protože tady je nejvíc vulkanicky aktivní vlastně měsíc naší, vlastně co měsíc, místo v naší sluneční soustavě. A když se kouknete na Europu, samozřejmě detailní snímky, tak uvidíte ty kousance, kdy jsme to nakousli. Ano, já nevím, přesně tak. Škrábali jsme a snažili jsme se dostat do sladkého vnitřku. Kolik líznutí potřebuješ, aby jsi se dostal do středu Evropy? Když se podíváš na povrch Evropy, tak to zkoušelo zatraceně hodně lidí, protože musím říct, že ty fotky jsou fakt nádherný. Cassini nafotila ty nejnovější fotografie, nepletu se, že jo? Když Cassini zkoumala Jupiter, to jo. Teda Saturn, schořila v Saturnu, jakoby v jeho atmosféře. Já si myslím, že nafotila Jupiter, že jo? Abych nekecal, že ono... Byly různý sondy, které v průběhu času nafotili, už v 70. letech jsme měli sondy, které nafotili i Europu, což teda je jeden ze 79 měsíců Jupitera. A musím říct, že pořád si mám problém s tím si pamatovat. Vím, že Jo je mu nejblíž. Aha. Jo, a je nejvíc vulkanicky aktivní. Já už hledám nějaký mnemotechnický pomůcky, jak si to zapamatovat. Protože, hele, jak by mohl být na zmrzlém měsíci tak strašně daleko od slunce život? Protože je to vlastně nejhladší těleso, Evropa je nejhladší těleso ve sluneční soustavě. A ten náš předpoklad je, že to je led a že pod tím ledem je buď míň hustý led, a nebo tam je voda, že oceán vody. To je, tím jsme si relativně jistí. A teď teda dobře, když tam máš vodu, tak my jsme zvyklí, že tam, kde je voda, tam nějaká šance života, ale nemáš tam energii, že jo? Takže kde by se brala energie na Evropě? To je docela dobrý point. Nemá to být z těch, anglicky se tomu říká tidal forces, že prostě díky tomu, že je to blízko té gravitace, to jak to hejbe soustavně tím jádrem a rozpumpovává ho. Jo, nejenom jádrem, vlastně celou planetu, můžeš říct, protože ano, v podstatě to, co já jsem si totiž původně myslel, ještě docela dlouho, nedávno, pardon, že to je vyloženě jakoby vulkanická aktivita. Tohle to smysl, geotermální energie, řekněme. Jenomže kde se má vzít, tak geotermální energie jsem nikdy neřešil, že jo? A pak no jasně logicky, protože ty máš obrovskou planetu, který obíhá 79 různě velkých měsíců a to všechno způsobuje masivní gravitační síly, že jo? Takže tam jsou silný slapový jevy a v tu chvíli ano, ta gravitace, která vlastně podobně jako měsíc náš ovlivňuje vlastně ten, že jo, příliv a odliv, tak podobným způsobem ovlivňuje tady ta gravitace, ale vyloženě zeminu, že jo? Nebo prostě ten led plus ty pevné části toho měsíce, takže on se vlastně natahuje, hýbá a tady to tření, plus tam hraje ještě nějakou roli, nějaký radioaktivní rozpad prvků, ale to je fakt slabý. Tak vytváří jako právě energii a teplo, což my jsme byli třeba schopni pozorovat, že tam jsou různý gejzíry a tak. Což mimochodem právě to Jo, to, co je nejblíž tomu Jupiteru, tak fakt, že jo, je právě vulkanicky aktivní, je to právě kvůli tady těm sílám a je to nejvíc vulkanicky aktivní místo v naší sluneční soustavě, takže ano, takže jo, má velký potenciál, protože tam je ty energie hodně, jako fakt hodně, a právě u Evropy je ho docela dost. No a teďka samozřejmě, my jsme měli, a možná jsme to řešili i kdysi dávno, že byly různý mise, jak se tam jako dostat, jako respektive je co tam zkoumat, tak byly různý ponorky, od toho jsem mimochodem upustil, od různých ponorek a vrtů a ponorek následných, jsou jako jinak modifikované mise. A třeba Evropská vesmírná agentura plánuje misi k Evropě příští rok, na což samozřejmě, jelikož tam poletí
88 měsíců, tak to bude ještě chvilku trvat, protože to je daleko. Čekaj, kolik jsi říkal, že tam bude měsíců? 79. Je tam 70 měsíců, ale ona tam poletí 88, tak. Měli trochu zrychlit, aby to dokázalo 79 měsíců, aby to bylo ano, lepší. Škoda ho tady to, ale jako musím, jako, co se jim povedlo, tady ten nevychází, ale vychází jim třeba ten název, jo, protože samozřejmě název jsme dobrý. Jupiter Icy Moons Explorer, což je JUICE. Ty to urychlím. Takže sonda JUICE tam poletí a bude zkoumat právě mimo jiné i Evropu a chceme vlastně zjistit jako víc detailů o tom, jak to tam vypadá. No ale co je ještě zajímavější, tak vlastně v půlce letošního roku jedna poměrně významná vědkyně, která se věnuje Evropě a ostatním měsícům, tak řekněme se dostala na titulky, protože tak to už tak bývá. Stejně mi přijde jako, že to, že Evropská vesmírná agentura tam plánuje teda misi na Evropu, že jo, to jak zaměřený jako. Je to bájest, těžce. Není to nějaká protekce, to jo. Je to naprosto bájest, no tak jako vzhledem tomu, že NASA si to o sebe vzala první a NASA to do určitý míry řekněme dohání. Takže i dva za Evropu, jo. Ano, přesně tak. Přesně tak jako je to tak se to jmenuje, tak to máme asi šanci obsadit, ne, si myslím. Ale Evropani kolonizovali celý svět. Bylo by divný, kdyby nezačali ve vesmíru, jo. Prostě. To je pravda, jako ta vlajka se tam bude vnímat krásně. Já jsem si myslel, že jsi říkal, že jak to plánovali nějaký vrtáky a ponorku nebo tak, tak jsem si myslel, jestli tady nebudou originálnější a nepošlou tam prostě takovýho nějakýho rozjařenýho psa, který rád hrabe, jo, protože Tomáš to, že se prohrabal tam pořádně. Ale upřímně ten let je docela jako tlustej, no. Takže myslím, že ten pes by musel být hodně aktivní, musel by zvládat teda solidní teploty a jako jo, je tam kyslíková atmosféra, bacha, je tam kyslíková atmosféra. Sice má koncentraci asi 0,02% naší atmosféry, takže nic moc, ale kyslí tam je. Kdyby ten pes hodně rychle, no vím, že na běhání by potřeboval energii. Víš co, že by chytal ty molekuly kyslíku, tak co tam random likely type, no to by asi nevycházelo úplně, no. Tak to by dělal podobnou šanci na měsíce. No a což, mimochodem je právě ten poškrábaný povrch, je vlastně, my jsme si původně mysleli, že to je absolutně mrtvý neaktivní svět, ale právě detailníma fotkama toho poškrábaného povrchu, což vlastně ty škrábance jsou, že někde roztál a zase sjednotil, vlastně sehnul díky těm pohybům toho, ani ne tektoniky, ale to není de facto úplně tektonika, že to nejsou tektonické desky, že jo, ale prostě ty kusy toho ledu těma slapovejma sílama se prostě roztrhly a zase sjednotily a to způsobilo tady ty krásné obrazce, co tam jsou teda. No a teď ta otázka je, co vlastně ta, já teď tady nemůžu rychle najít ten článek s tou naší vědátorkou, jo, to je ona, britská vědkyně, která vede dokonce tým, profesorka Monica Grady, která se věnuje prostě výzkumu Jupitera jeho měsíců už velice dlouho, tak vlastně nastřelila v půlce roku hypotézu, že nebo si je dost jistá, že tam jako bude život. Jo. Ona tam mluvila o Marsu, že tam očekává nějaký mikroby, že vlastně tak, jak se vyvinul, že ona o tom mluvila tak, že tak, jak se vyvinul život na Zemi, tak jasně ty podmínky byly dost jako docela dobrý. Měli jsme tady jako specifické různé události, které vedly k tomu, že jsme se dostali tam, kde jsme, ale že život jako takovej, což mimochodem není jenom názor její, vlastně není zas tak jako extrémně náročný, aby se dostala nějaký třeba jednobuněčný život, jo. Takže to není jako zas takový hardcore. Jakože ty podmínky víme, že už nutně není. My jsme se vždycky koukali, což jsem říkal i ten, opakoval Neil deGrasse Tyson, že vlastně taková ta Goldilocks zóna, jo, jasný, správně. To znamená, že máš planetu ve dobré vzdálenosti od slunce, abys tam měl dost energie, takže už to není nutnost právě proto, že víme, že existují i jiný zdroje energie, které ti vlastně můžou dát dostatek energie i pro rozvoj těch, pro metabolismus tady těch organismů. Takže ona si myslí, že na Marsu bychom mohli najít bakterie, jo, nebo spíš, jo, no řekněme bakterie, ale na Evropě už by mohla být šance pro složitější organismy. A nebyla si náhodou sci-fi, řekněme, horor Europa Report, je to pár let starý. Ano, neviděl jsem. Je to takový jakože nalezená kamera, found footage styl, já si úplně přesně nepamatuju detaily, což je možná Evropy. Jo, ale řekněme, že tam jsou podobné myšlenky jako už u spousty jiných lidí, a sice chobotnice. Chobotnice. Takže chobotničky máme připravené na český chobotničky. Ano, já si myslím, že český chobotničky. Viděl jsem tam ten český horor. Ano. Až pravdu. Jsou teda z Evropy, já nevím, bylo tam řečeno odkud jsou. Počkej, oni jsou na mimozemštění vlastně, že jo? Já si myslím, že jsou, ale chobotničky... bylo řečeno odkud, to si nepamatuju. To nevím. Může jsou z druhého patra, ale to není úplně jejich zdroj, takže... Já si myslím, že jsme schopni dostopovat, odkud jsou teda. Samozřejmě ta inteligentní chobotnička, jo, s tou metamorfózou, tak jak ona je schopná. To nevím, jestli jako na té Evropě lze, jo. Ale oni totiž říkají, že ten oceán tam je dostatečně velký a má tam dostatečné množství energie a hlavně tam dostatečně dlouho na to, aby mohl mít dobrý koncentrace všech důležitých prvků, aby mohl rozvinout složitější život. Protože prej, kdyby si chtěl takovejhle oceán, kdyby byl prostě skoro zamrzlý, jo, tak kdyby si ho chtěl vlastně ohřát do té míry,
a vlastně dostat do něj kyslík a tady důležitý prvky zase z povrchu, protože tam to funguje zase, když jsme to řešili na měsíci, že tam, ten kyslík se tam dostal do té atmosféry Evropy kytkama, jenomže řečeno, nebo biologickou formou, ale tím, že vlastně záření rozmlátilo, jednoduše řečeno, různý prvky a peroxid a tady to všechno na samostatní prvky a ten kyslík tam prostě uvíznul samostatně. Jo. Ale že vlastně to pak těma prasklinama zase jde dolů a různý chemické reakce v té vodě zase působí, takže máš tam jako docela široký spektrum různých možností a mohly by tam být teda klidně, že i za 12 milionů let nějakého takového ohřevu bys měl oceán velice podobný oceánu na Zemi. Jo. Což jelikož ta Evropa tam je podstatně díl, tak jako je předpoklad, že právě nejenom, že ten oceán tam je už nějakou dobu, ale zároveň, takže tam je, ale že už tam je dost dlouho na to, aby se tam něco vyvinulo. Což samozřejmě... Chobotničky. Dobrá, jasně, stromový chobotničky. No to bude problém, protože není tam moc stromů. Jako stromy na Evropě, jakákoliv, protože oni to berou tak, jo, Evropu, že vlastně nejenom, že bychom tam mohli najít tady ten život, ale že by mohla být relativně vhodná i pro jako kolonizaci do určitý míry. Aha. Což ty jo, když to vezmeš z hlediska toho, dobře, takhle ta atmosféra jako je tam minimální, je tam nějaká magnetosféra, která ještě přesahuje z Jupiteru. Tak úplně vidět ty lidi v té evropské vesmírné agentuře. Samozřejmě sebou vezmu stereotypy toho japonského kuchaře, že? Protože kdo je expert na zpracování tady těch živočichů, že? Přesně. Takže úplně vidím ten Prometheus styl filmu, jak tam letěj. A mají sebou minimálně jednoho japonského kuchaře, no. Protože takhle, samozřejmě to se bude řešit jako, hele, voda tam je, takže přijít na to, jak si tu vodu dostat nahoru, nebo jak rozpustit ten led. A nějakým způsobem ji ošetřit, aby se dala pít, no a i živiny tam jsou, takže tím ti odpadají docela důležité věci. Samozřejmě ta atmosféra jako nic moc, no, takže musíš tam řešit habitat ve stylu měsíce, spíš než čehokoliv jiného našeho měsíce. Ale v tu chvíli jako já si dokážu představit za velice dlouho, protože pokud se bavíme, že je těžký o tom, že je těžký dostat člověka na Mars, to je dostat člověka na Evropu, jako bude ještě větší hardcore. Ale ta představa, jo, když si vezmeš, ale teď se bavíme o Marsu, což by the way, ten měsíc se zdá být odložený, taková novinka. Jo. To jak jsme furt doufali, že Artemis program vyjde na 2024, to ty koncem četl nejčerstvější vyjádření, že to asi nevíde, 2024, to je jako já jsem byl přesně v tom bodě, už tak ten celý rok 2020 jsem jako furt doufal, že se jim to podaří udržet, ale tím, že hele, ty škrty všeho jsou tak masivní a zpomalení je tak masivní, že... Ale tak jako i kdyby to nebylo, tak to bylo dost náhle. Přesně, tak 2024 jako je furt nástřel docela velký. Takže jako. Řekněme, že se to třeba o rok, dva bych skoro řekl jako posune. To znamená, že Mars můžeme dát tak 2035. Jo, když budeme jako optimisti do určitý míry, v tu chvíli jako ta představa, ty základy, kdy tam sedíš, ale sedíš tam, jo, máš tam to sklo, krásně zase dodaný, jo. Což mimochodem na Evropská vesmírná agentura bude dodávat komponenty na tu gateway stanici kolem, jako, ne, při orbitu měsíce kolem ní, a má tam na starosti okno mimochodem. Jo. Takže mi budou dávat takový to okno velký, jako má NASA na ISS, že jak dodal. Jo, jo. Takže já si představu, že budeme mít i krásně jako okno a teďkon se koukáš na ten Jupiter, že jo. A přitom prostě těma hulkama, který slyš kaláry, samozřejmě s nějakou svojovou máčkou. Mě by spíš tady zajímalo tohle, to jako já úplně vidím, já nemusím úplně chodit. Já úplně vidím, jak máš takový ty klasický ty sci-fi okna, že jo, jako v těchto těch stanicích, že jo, a teďka ty tam stojíš před tím oknem a říkáš si, no tak to jsou 3 rengeny už, teď 4, 5, až si to zavřeme. Ne, ale tam právě já nevím, do jaký míra, měla by tam být ještě magnetosféra hrát roli Jupiteru, jako chránit před radiací. Ne, já mluvím o tom, ale o měsíci. Jako jo, že... jo, takhle, jo, jasně, na měsíci. Kde máš magnetosféru něčeho už, jako v tu chvíli jako právě. Přesně, jako, je, to je krásný. No, asi tak nějak, no, jako, tam stojí, herká. Každopádně ta vize toho, že někdo do sebe užívat chuť chobotniček, tam takhle sedí a jako už zkoumá teda ty navrtaný vzorky a tak, je tam třeba 3 lidi tam jsou, tak to je tak, když všechno bude dobře, 2050 plus. Jo, 2100, hele. No, 2050 plus vyloženě. Hele, třeba budou nějaký, jo, třeba budou zase nějaký objevy z hlediska pohonu, z hlediska nějaký udržitelnosti modulů, jo. Je to dost času, pokud se věci nepodělají, no, ale furt 2050 je optimismus, no, jako. Pokud se toho dožiju, bude to skvělý, ale už nejsem nejmladší, to si budem povídat. A taky myslím, že tohle to asi není to. Člověka na Evropě. Jestli sakra nepohnou s tím výzkumem té dlouhověkosti, tak asi ne. No, což nepřišel teď někdo z nějakých věcí zase s tvrzením, že dlouhověkost, na to, že to rozlousklit, jo. To možná bude na téma samostatný, hele, třeba. Nevím. Se překvapit, no.
Každopádně, to je teda taková ta vize, kam jsme se chtěli dostat. Okay. Samozřejmě, nejenom najít ten život, ale samozřejmě ho správně zkonzumovat při výzkumu dalšího života. Jako je to ten cíl, já si to fakt jako představuju tím stylem Mitchell & Webb. Mm-hmm. Ale to je zase úžasný sketch s tím s veterinářem, který akorát evidentně jsou tam proto, aby žrali mrtvý zvířata. No ale každopádně, proč tohle to řešíme? Právě proto. Těšíme se na základnu na Evropě pojídajíc chobotnice. Vím to tomu, komu chutnají. Tak. Bude to skvělý, ano. Já taky jako nejsem zrovna extrémní fanoušek chobotnic. Tak. Co to nebylo? No ale lidé, kteří už jako dávno požívají měsíční chobotnice, takže, protože tam jsou samozřejmě mezi regulitem. To, ano, samozřejmě. A tam je ta voda, že jo, nějak uchycená. Tak samozřejmě jsou ilumináti a my děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou Lukáš Kolení, Semily, Tomrťas, pan Gervant, Pavel Nasa, Krištof Turnovský, Petr Hálo, Lubomír Ondříšek, Spěv Putníka, Mamon Goubro, Jankun Tun, Jasnejslav, Holo, Luky Lukášek, Tomáš Hráček, Marian Krasňanský, Pít, Meridan, Kotol, Mojel Mekala, Jakub Baladin, Dětří, Jasnolovi, Najčes, Krysopis, Nenadvanský, Michal Wolf, Jakub Chojka, Pidi, Nena, Olej, Juliu, Jan, Juli, Budu 69, Pisma, Max, Olej, Juliu, Menili, Nemedy, Dělo, Jon, Jon, 605, Bydělfon, Kolín, Lukáš, Arče, Petr Nováček, Kargos, Nox, Redum, Zdy, Eliška, Fremson, Nano, Vajsa, Machtyle, Perdy, Ješ, Matis. Takže vám děkujeme samozřejmě všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Zdar. 40 už to je. Fucking mother of. Bravo zvuk, nice. You got one job.